Ahoj, tady jsem já, Cassie. A vítejte u X-Konvojky. Jak vidíte, mám tady český titulky a můžeme se do toho vrhnout. Jak vidíte, tak už jsem tady pokročilej. Tady mám místnosti, tady se mi staví místnosti a tady je, co se bude dít. Jak můžete vidět, tak tady je výzkum, to je tohle. Tady inženýrství, zbrojnice, velení a tady poslední místnost, můstek. Jak tady vidíte, tak mám tady u projektu hodně čárek a když se to naplní, tak jsem prohrál. Proto musím plnit tady ty hlavní mise, aby se mi odečetly čáry. Proto, ale nejdříve musím splnit kontinenty, takže musím obsadit tenhle stát a to bude trvat těch 3 nebo 5 dní, to záleží, takže se na to můžeme vrhnout. Ale řeknu vám, děkuji vám za 10 odběratelů, ale to je jedno, jdeme se na to vrhnout. Takže, ježiši, co se to děje? Ale na... Tady, tak, něco udělaj. A teď se mi tady přečetla čára. Jak říkal, tak máme si pospíšit, proto to teď děláme. Za 3 dny, 2, se mi nám vyzkoumá ještě silná zbroj, plamenomet. OK, na to se podíváme, protože tady u inženýra, nebo spíš u výbavy, nebo u zbrojnice, tak tady máme vojáci. A tady u nějakého vojáka, třeba u Heavyho nebo grátníka, tady je třeba výzbroj. Tady máme třeba rotočák, tohle nevím, jak se to jmenuje. A můžeme tady dát tady to brnění, který má tady raketu. A teď, jak se nám vyzkoumalo, tak můžeme dát trhající, co ubere brnění, že je tam brnění ještě. A tady plamenomet, ale já radši dám tady to trhající zbraň. Jak vidíte, tak tady máme ještě v nemocnici jaký jsou vojáci. Jak vidíme, tak za 2 dny se oživí tenhle, nebo ošetří. A tady za 7 dní se ošetří tenhle. Co je výhoda. Ale vrhneme se zpět k zkoumání tady toho státu. A ten stát je náš. A můžeme na tenhle samozřejmě. Teď samozřejmě můžeme na tuhle hlavní misi, ale my na ní nepůjdeme. My počkáme 1 den, aby se nám ozdravil ten medic. Takže půjdeme, když tak, já nevím, někam. Třeba začneme obsazovat tenhle stát, aby jsme mohli potom obsadit tenhle. Takže jdeme na to. Ano, chci. Necháme to tak k té 4. Nebo ale na... Máme tady hlavní úkol. Ale na ten se teď vykašlem. A půjdeme se vrhnout do té hlavní mise. Ale není hlavní mise, tady to. Je tady, vidíme 11 nepřátel a nějaký mimozemštěny. Je mutant, těžký lancer, pokročilý důstojník, štítové adventu, pokročilý voják a viper, který nevím, co to je. Takže se na to můžeme vrhnout.
A tohle jsou naši vojáci. Ale všechny si radši odstraníme. Jak takhle. A sebereme jim všechno vybavení a všechno přístupní zbroj. A teď si je pěkně naskládáme. Takže vezmeme si tohle medika, našeho nejlepšího. Potom si chci vzít snajpera. Samozřejmě nějakýho s brokovnicí. Kdo nám ještě chybí? Heavy, takže bereme třeba tohle heavyho. A koho si ještě vezmeme? Takže, tak třeba dalšího snajpera a dalšího heavyho, protože ty nikdy neuškoděj. Vybavení. Dáme u medikovi lékárničku, protože on má tři lékárničky a ještě třeba skalžek pro data, protože jak vidíte, tak má 75 hackování a to je výhoda. U snajpera, tak co si vezmeme u snajpera? Talonová náboj proti takovým, jak se jmenuje, proti robotům a je ještě třeba dýmovnice, protože ta se mu bude hodit. Ranger, tomu dám samozřejmě, jestli se to načte, návnadu, ale chtěl jsem hlavně tady mu dát oslepující granát. Heavy mu nechám 2 granáty, ale u jednoho granáta tak změním, protože chci jedovatý granát. A třeba si u něj vezmeme brnění. Brnění se bude hodit na víc životů. U jednoho heavyho si vezmeme třeba u tohle upravit. Si vezmeme tady to lepší brnění a dáme mu třeba trávou zbraň, která ubere všechen armor. A to se bude hodit. Ale to teď nemůžem, díky tomu nemůžem si vzít. Tady takhle nemáme třetí prostor, co je špatný, ale jako hodí se to. U druhého snajpera, co si vezmeme? Třeba necháme mu a dáme mu lékárničku, protože nic jiného mu nemůžu dát. No, takhle jsem vybaven k misi a můžeme se na to vrhnout. Jdeme na misi, začít misi. Teď to střihnu, protože trvá hodně dlouho ten loading, ale si přečtěte. A tady vidíte, co máme na misi. Zabojte mimozemský zařízení a máme na cíl umístit v zařízení nálože X4, to je jak je velká ta výbušnina, a uklidněte z obstní operace. A máme zdrhnout z té mise. Můžeme se vrhnout na tu misi. Nic se nezmáč. Ale přitom nám to přistálo. Tady vidíte naši krásnou jednotku. A jeden má jedno brnko, díky tomu. A všichni jsou futajní, takže to je výhoda. Kým začneme? No, já bych začal tady Heavy, protože proto. A dal bych ho takhle někam sem. No. Má tam krytí a nikoho nevidí. A snajpera dám takhle klidně vedle něj. To je jedno, kam ho dám. Jak můžete vidět, tak tady
máme, kam můžeme dát za plochu, aby jsme odletěli. To můžu zapnout i P a dám to klidně sem a potom tam můžeme odletět, když tam stoupneme, ale to teď zatím nepotřebujeme. A pohneme se tady s Heavym, nebo spíš, to je jedno, kdo to je. A dáme ho sem. Granáčník je to. Dáme ho takhle k ukrytu, i když je utajení. Ale koho tady vidíme? Dáme si snajpera a půjde takhle sem. A tady Astra a půjde takhle klidně sem. Vedle něj. A medika třeba sem. Je to jedno. A hrají oni. On má Overwatch. Nestřílej hlavně. Nic se neděje. Takže, co děláme? Mají oba dva ty snajpři? Ne, jeden nemá snajper, to jsem chtěl. To je špatný, takže snajper číslo 1. Chci, aby měl tohle, protože to je něco jako Overwatch. A Overwatch je, že vlastně, když se pohnou, tak to sejme, ale jen jednu věc. A tohle je u té místnosti, koho uvidí, tak sejme. A je to jedno, kdo to je. Heavy ho dám takhle sem. Aha, děláci, OK. Ty moc nerad vidím. A začal bych tím Heavy, protože on má to, jak může, ok, on tam nedostřelí, takže bych byl rád, kdyby šel blíž a dostřelil tam tohle, protože by jim vlastně zničil to brnko. A jak si myslím dobře, tak oni mají nejsilnější brnění. Já jsem je zabil. On má 1, 2 helka. Ještě mi řekni, že bude fungovat killzone. Ach jo, to bych chtěl moc. Aha, děláci, samozřejmě. Ale mám 4 vojáci na 3 lidi. By to mohlo vyjít. Takže hodíme granát na ty 2 haďáky. Samozřejmě plazmovej. A jedno zabijem snajperem rovnou. Kritik 11, samozřejmě. Teď vezmeme medika nechci. Já chci toho Astra. A chci, ať svou brokovnicí, protože mám brokovnici, zabil tohle. A nebo bačetou, ale to je jedno. Já chci hlavně tou brokovnicí. Kritik. Vraždící četa. A poslední haďák. A koho všechno mám? Byl bych rád, kdyby se on trefil. Já věřím. Hrajeme ještě? Jo, hrajeme. A rovnou tak může přebít, protože má 4 náboje, jednu si teď vyplýtval. Proč nedobít? A hrajou. Sniper vůbec nevyužil tu killzonu, co mě naštvalo, ale soustřeďme se na hru. Heavy půjde sem, nebo granáčník, pojmenujte si ho jak chcete. A Žána Centra.
Tak dáme hlídku, kdyby se něco pohnulo. Sniper půjde vedle. Sice double tahem, ale to je jedno. Druhý sniper půjde sem, za nima. Kdyby teď hodili granát, tak jsme velký cíl, ale snad nemají granát. Doufejme. Overwatch, dej. Nebo hlídka. Pojmenujte si to, jak chcete. V angličtině je to Overwatch a v češtině je to hlídka, ale je to jedno. A náš Astr nebo Ranger půjde sem. A batahem. A on ještě má utajení, ten sniper. Tak to je pro nás výhoda a pošleme ho se dopředu, protože ho nevidějí. A můžeme zjistit krásně, co se tady děje. A mně se nelíbí ta sentrina, kterou slyším. Já jsem věděl, že je tam svině malá. Ale teď vlastně nemáme šanci ji nějak trefit, proto bych nechal pozice, jak jsou. A nebo no já bych radši začal tím sniperem, ale až potom. A tenhle sniper může střílet? Jo. Tak až budeme mít druhé sniper, tak budeme střílet. Takže všem dáme, já nechci, kdyby přišli, tak aby jsme nás viděli, takže, nebo vlastně, aby se spustil ten Overwatch. Proto dám všem radši krytí, když můžeš dobíjet, dobíjej. A dej si taky krytí. Teď hrajou. OK. To není dobrý. To není vůbec dobrý, ale musíme se s tím vypořádat. Snajpře, já bych nejraději střílel pod té sentrině. I když počkejte chvilku. Dobrý, musel jsem si to uložit. Kdyby se něco poštvalo. Protože většinou tak to míření na headshot se nevyplatí, protože to většinou netrefí. Takže sniper, protože s ním chci začít. To nejdál. Začně střílet. 7. Mě ta hra má ráda. Takže tohle, jestli se nemýlím, tak je vystřelení na kritik své cíle, což... Jo, to je, že vlastně zničíme mu krytí, ale vybijou se tady 2 náboje, ale podle mě se to vyplatí, protože budeme mít vojáky, který by proti němu mohli střílet. A můj Astr, nebo Ranger by mohl jít po něm, ale to Ranger. A ostatní palte po zeleném hnusákovi. Popraven. Ten nahoře mě má dneska rád. Takže teď, co uděláme? Už máš si prozrazen, takže bys mohl. Tady máme dát nálož, já bych šel nejraději tudy, ale tak půjdeme tady tudy. Půjdem. A tohle kdo? Heavy. Ten bych chtěl, aby ten nahradí tohle Heavyho, který půjde double tahem sem. Hlídat. A ty Heavy, tak půjdeš vystřídat Heavyho, kde byl, a dáš si, pěkně si přebiješ, protože máš málo nábojů. Teď, kdo bude? Sniper.
On si potřebuje taky přebít, ale půjde nejdříve blíž, protože musí jít blíž. A medic, si myslím, jo, medic půjde taky blíž, ten půjde takhle sem. Ten nemusí přebíjet, protože má dost nábojů. A poslední? OK. Proč ne? Proč sakra ne? Já má Overwatch, OK. Nikde se nehnu. A tady otevřeme rovnou dveře. Otevřete se vrátka moje. A dáme C4. A rovnou zmizíme. Ale musíme se nejdříve podívat, jestli tady nikdo není. Oh. Jako kdybych to neříkal. Kde je můj jásta? Aby tam hodil oslepující granát. Nebo flashbang. Nám půjdete. OK. To není špatný. Takže... Ty máš tu dýmovnici, yes. Bych ji hodil takhle sem. Protože... Takže teď budou mít méně šancí se trefit. A teď bereme Heavyho. Ať jde blíž. To je špatný. To je mnohem špatný. Sud. On by bral mu kolik, ale... Tyjo, já nevím, jestli riskovat. Ale radši budem střílet po... Proč jsem po něm střílel? OK, takže... Mediku. Zasahuj do akce. A bude někdo zraněný, a mně se to vůbec nelíbí. Yes. Zabil jsem ho. Ne. Samozřejmě, že ne. Proč bych ho taky měl zabít? Tak, pojď blíž. Někdo bude zraněn, samozřejmě. A sniper bude. Dobrý by bylo, kdyby mohl střílet na svoji sniperku, ale on nemůže. Dohodíš aspoň granát. Jo? Počkat. Může zabít tohle. A to bych byl moc rád. To bych byl fakt moc rád. Je mrtvej. O jednoho míň. O jeden hladový krk. Míň. Tak, ty půjdeš sem. A budou hrát. A teď se modlete, ať nám nikoho nezraní. On si ho označí. Aby měl větší přesnost. A on ho trefil. A ještě kritik 9. No tak, vy jste zlí. Auto. Nezabijeme mého Heavyho. Missing? Nebo vedle spíš? Já jsem šťastný člověk od dneška. Jenom tady u uložení tak máme krásnou stavečku. Ale uložení nás teď nezajímá, protože musíme sejmout tady toho grázla, který mi střílel po mém Heavy. Oh. Není šance, že bys minul a že bys ho nezabil. A poslední. A povýšení. Gratuluju ti. Můj sniper. Tyjo, teď nevím. Tak zkusíme obyčejnou střelu. Měl ještě něco jenom grát? Ne. Takže jsme to udělali dobře, podle mě. Takže nise mediku. Jestli ježiši, takový bugy.
Ani se někam. Třeba sem. A zkusil sejmout. 42. Děkuju ti. Dobrý by bylo, kdyby viděl sniper. A on nevidí určitě, ne. Proto půjde blíž. A bude střílet pistolí. Pistole posvátná. Dej mu kritik. A nebo méně. Ach jo. Já se na to můžu vykašlat. Počkat, Heavy má granát. Tyjo. Počkat. Kolik má šance? 37, to je málo. Granát je... Co? Nemůžu. Co se děje? Hoď granát. Počkat, kolik má? 5 až 6 damage. On má 1, 2, 3, 4, 5. Takže ho 100% zabije. A to je výhoda. Ještě je ta střecha zničená. A povýšení. Gratuluju. Ty. Hoď takhle. No, počkat. Ty si dej lítku. Máš Pavla. Posily. To mi nevyhovuje. OK, přejdu posily. To nerád slyším, ale budeme se muset s tím vypořádat. Takže ty půjdeš sem. Yes, nikdo tam není. A dám tu kill zónu takhle sem. Chci kill zónu. Heavy půjde takhle sem a dá si Overwatch. Nebo spíš lítku. Kdyby se mi nesekal myš. Lítka. Lítka. A ty bys mohl hodit tady sem. Takhle. Tu návnadu. Protože kdyby tam stříleli, tak ať sejmou ty jeho. Takže posily přilétají k nám. Kdo to je? Je OK, ty bych měla v pohodě. Ten Heavy tady. Chlápek s mačenou, nebo to je obyčejný soldier? Těžko říct. Hlavně ho zabijte. Killzona. Yes. Jeden. Oh, pěkný. Tyjo, řekni mi, že jsem sejmu všechny. Na jeden. Ten chlapec s brněním. Tyjo, řekni mi, že můžu dát sem tohle, já jsem nejšťastnější člověk. Nemůžu, musím ven. To se nějak dá zvládnout. Tady je obyčejný soldier. OK. Dej C4. Dobrý. A zkus zabít. 70%. No jako, trefil ses, ale nezabil. Pardon. Tady, takže si dám. Nabijem. 57. Já věřím pistolce. Já tu pistolku miluju. Heavy.
Jo, Ražo. Prosím. Vedle. Jako vážně. Kudy zdrhem? Když to je tady, ale. Ty tam nechoď. Oh. Házejte granáty radši. Hoď radši granát, než aby si střílel. A já chci ale granát. Tady si, půjdu sem. Tyjo, teď se modlí, ať chcípne ten šunt. To je semři, rekazuje ti to šéf Kevin. Jedno srdce, ale máme na něj dohled snajpera. Ale on má pistoli. Takže, co? Pistole. Zabít. Kurňa. Máme ještě Astra. A Rangerem tady. Já nevidím. Ho zabijem. Yes. Je to doma. Můžeme ještě hrát? Ne. Mimo jsem ještě ani. Jo. A kam zdrhneme? A dáme tu plošinu třeba sem. Takhle sem. A teď odletějí všichni mý vojáci. Ale chci začít mým medikem, protože on je nejdál samozřejmě. On tam dojde. Takže máme vyhráno lidi. Medic. Odjezd. Sniper. Odjezd. Heavy. Zdrháme odsud. Nechápu, proč neoteče tenhle. Když na tom stojí, zrovna ve prostředku. Sniper. Jdeme odsud. On má lékárničku. Proč jsem mu ji dával? Ty odleď stopro, protože ty jsi jedinej zraněný. Poslední Ranger. S oslepujícím granátem. Odletí taky. Je to doma lidi. Vítězství je naše. Chtěl jsi nám něco říct, komandére? Bom. A je základna zničena. Yes. 15 zlých, 15 jsme jich zabili. Samozřejmě. Jeden zraněný voják, žádný zabitý, na výborno. Myslím si, že dobrý. Tady vidíme nějaký ty věci. A jdeme odsud. Nebo jdeme na základnu. Načte se to. A tady vidíme bordel. V noci pěkně přistáváme, to se mi líbí. Takže 4 povýšení, jeden je zraněný a je hodně, protože sedí. Takže můj Ranger, co ti dáme? Buď lepší mačetu, něco na mačetu, anebo když zabije, tak může se hýbat double tah. A já dám radši mačetu, protože přijde mi to lepší. Potom heavy. Větší dosah granátu, nebo jo. Já bych dal radši lepší granáty.
nebo větší dosah. Sniper. Killzona. 100 pro. Tady můj heavy zraněný. Určitě taky tohle. Nic jsme nezískali, super. Yes! Když půjdem tady, jo. Když půjdem tady sem, tak tady se nám teď za tuhle misi 1, 2 odečetli 2. Tak, já doufám, že se vám video líbilo. Když tak zanechte like, když tak mi dejte odběr a jestli chcete, tak mi napište, jestli chcete pokračovat v téhle úžasné sérii, jestli mám začít od začátku, anebo pokračovat tady, jak to mám rozjetý, a nebo mi napište, jestli chcete, ježiši, co je, jestli chcete jakoukoliv hru, nebo jakoby žánr hry, jaký chcete. Třeba jestli chcete survival, horor a tak dál. A já to natočím. Takže mějte se krásně a čau.